Město Hlinsko pořádalo hned několik slavnostních akcí ke stému výročí založení naší republiky. Jednou z nich byl i slavnostní večer v multifunkčním centru, který se konal ve středu 24. října. Po zaznění státní hymny přivítala všechny v sále vedoucí turistického informačního centra Petra Plisková na slavnostním večeru, který město Hlinsko pořádalo u příležitosti stého výročí vzniku Československa a jehož význam si celé Česko a Slovensko v těchto dnech připomínají. Slovo předala starostovi města Hlinska Miroslavu Krčilovi, který slavnostní večer zahájil. Následoval koncert Filharmonie Hradec Králové pod vedením dirigenta Kaspara Zendera a všichni se společně zaposlouchali do Smetanova vrcholného díla Má vlast. Nadčasový cyklus 6 symfonických básní, inspirovaný českou historií, legendami a krajinou, vznikl v letech 1874 až 1879, dodal večeru slavnostní ráz. Po prvních třech básních následovala přestávka, po které Petra Plisková uvedla hejtmana Pardubického kraje Martina Netolického a po jeho projevu se návštěvníci večera zaposlouchali do dalších 3 symfonických básní. Následoval potlesk a Petra Plisková ještě jednou poděkovala Filharmonii Hradec Králové a panu dirigentovi Kasparu Zenderovi za nádherný zážitek a za přispění k slavnostní atmosféře. V kinosále měli návštěvníci večera možnost slehnout se střih historických filmů o našem městě, které ukazovaly jeho vývoj v posledních 100 letech, mohli nahlédnout do kronik města, které byly připravené na galerii a na všechny čekalo malé občerstvení ve foyer.